teď k našim hostům. Pan Leopold Heneš, několikanásobný rekordman, člověk, který nastrkal do žárovek a do lahví už značné množství objektů, jich přes 160. Ono jich je zcela jistě víc, protože on ty lecos jako daroval a tak dál. Některé ty záležitosti jsou skutečně neuvěřitelné. Já vám potom tady dám pár nějakých údajů, který mluví o tom i skládání poslepů, což umí i David Urbánek, jeho vnuk. My jsme vlastně jako nadšený nejen z nějakého pokusu o rekord, ale mně přijde v téhle době vzácný, že dvě generace, nebo lépe řečeno ob generaci, spolu tímhle s tím způsobem zájmovým komunikujou, a to, o čem byla řeč třeba před chvílí, tak s tím možná trošku souvisí, protože mnohdy je to tak, a vy to víte určitě ze svého okolí, že lidi, kteří jsou seniorského věku a třeba nežijou s tou rodinou pohromadě, tak vlastně zůstávají trošku odtržitý, nevládnou těma sociálníma sítěma, a ti mladí naopak už komunikují jenom přes ně, a najednou tam vzniká taková propast, a přijde prostě výborný, když mezi dvěma lidma je rozdíl 63 let a spolu si skládají hlavu hlavu. A když je to uvnitř žárovky, tak už to zajímá i agenturu rozdíl. No, takže to vám blahopřejem, že máte takový pěkný nějakou život. No a my budeme se tady pokoušet o to, že David s panem Henešem se pokusí co nejrychleji složit tenhle křížový hlavolám. Ty údaje, já teď nebudu říkat, jsou tady na tom papíře, který dostanete. Oni to budou skládat střídavě, štafetově. To znamená, že vlastně každý z nich vloží jeden ten dílek a předá se štafetu ve formě toho nástroje. Mimochodem, co to je? Těžko říct, no, to je taková pinzeta, kleštičky, jo, je to takový, je to všechno je to dělané jako na míru, jo, aby to fungovalo, a to třeba jsme to zkoušeli, a pak jsme zjistili, že třeba tady ty kleštičky nebo to, takže ono to třeba udělá tohleto, tak potom se k tomu ještě přidělá tady takový vodítko, jo, a tak dál. No, když bych někomu řekl, ať mi udělá to nebo ono, tak než mu to vysvětlím, tak to mám hotový sám. Jinými slovy, prostě všechny ty nástroje jsou vlastnoručně vyrobený, ty, které používáte. Dá se říct aspoň přibližně, kolik jste jich musel vytvořit na ty všechny věci, u kterých hledáte? 200, 250, přes 200 určitě. Z toho jich mám možná 200, některý tam leží a čekají, až se to bude hodit a tak dále. Ale chtěl bych ještě jakoby úplně na začátek říct, že já to dělám, ono je to možná tady v tomhle tom zapsané, já to dělám od vojny, to znamená, už je to přes 50 let zkrátka, jo. A většinou to byly takové všelijaké ty rámečky na fotky a já nevím, ty hlavolamy a tak dále. Ale agentura mě ze mě udělala, řekl bych, mistra, anebo to je jako bez nějakého pochlebování. No, protože kdyby nebylo vás, tak bych dělal možná ty svědební fotky pod dokola, no, a teďka posledních, já nevím, 10 let, 15 let jsem tady, no, tak to je, tak potom já nevím kdo, možná já nevím, jeden z vás povídá, co takhle složit, třeba věž, no, no dobře, tak jsem udělal věž, no udělal. Já jsem musel střebiče třikrát zajet sem si to proměřit, jo, udělat si poměrový měřítko, nafotit, jo, a tak dále. Tohle to mě odstartovalo, že umím udělat i něco víc, než jenom nějaký rámeček a něco takového. Jo? Tak potom jsem udělal i tam ten domeček, co je jedna z prvních, byla tahle ta věž, ta nevím, kde teda je. No, a pak už tady ty rekordy jsou největší, nejmenší, nejsložitější a tak dále, a tak dále. No, jenom na okraj toho mistra jste ze sebe udělal vy, že jo?
my jenom vedeme ty řeči. Nebejt vás, tak já jsem byl mistr, který ho mě znali akorát u nás ve vsi. Ne, mistra jste ze sebe udělal vy, tečka. No tak možná tohle je jakoby jedna věta, kterou kdybyste někam dali, tak je dobrá, že kdyby někdo doma měl nějaký zbytečný jako obr, žárovky. Ale stačí i ty malý, no, protože já potřebuju i na tuhle žárovku potřebuju pak kus malý žárovky. A já zkrátky ty žárovky, někdo přijde a já mám doma žárovky, ale oni nesvítí. Jo. To já nepotřebuji, aby svičila, jo. Takže jsem vděčný za všechno zkrátka. Jo. Je to i přes nás, no, že ty lidi jeli sem a nechali to tady, tak už se to nějak předáme. Tak teď kvůli fotkám jsme to trošku... Tak to bylo v souvislosti, když byla výstava Gigalitera, jo, a ty korunovační klenoty, tak zkrátka jsem tam jim dělal něco na zakázku a pozvali si mě do rádio, do brněnského rádia. A tak jsme tam vykládali a najednou tam někdo zavolal a povídal, prej, už něco složil do Koštiře. Já povídám, no Koštiře já nemám. Do Koštiřa. Já povídám, my ho doma nemáme, nejsme v jiný kraj, jo, a tak dál. A v tom tam zavolala nějaká paní, já tady mám jeden navíc, já vám ho tam pošlu. No tak zkrátka, když už tady byl, jo, tak zkrátka to, ale ono to není jen tak to složit, jo. Ale vente si třeba ty kuličky, já jsem prvně chtěl udělat kuličku, tak jsem si vzal, toto je poznat, kterou jsem dělal já, jo, to je jasný. Tak jsem dělal do vrtačky dřevo, jo, jako, jako výkulatinu, a teď jsem to vybrušoval, no zkrátka to se nepovede. Tak potom mě dcera někde zehnala kuličky na internetu, já nevím kde zkrátka, jo, protože oni zase mají limit, protože ty musí být tak a tak velký. Počkej, já vám to třeba natočím a nebo to dám. Karlu Gotovi, ale je to i podsta, ale už je to requiem, no, takže to je... Tam jsou jeho iniciály 42 slavíků, jo, měl, jo, takže že to je tam uvnitř jakoby zakódovaný. No. Můžu? Ještě. No. Když to dáme z druhé strany, aby to tam nebylo prázdný, jo, tak tam je 42 hvězdiček, což je 42 slavíků. A je tam jeho datum narození, jméno, no, myslím si, že je to tak jako celý, no. Vlastně kdy tě to napadlo, že se dáš s dědou dohromady, čím tě to zaujalo? No, tak mě jako, jsem se koukal na dědu, jak to staví, jako skládá do toho a takhle, jak ty hlavolamy mě zajímaly. A tak jsem se dědy zeptal, jestli bychom si to jednou nemohli, jakože takhle jak jednou složit. Pak jsem, jakože jsem si to začala skládat, začalo mě to bavit. A jednou jsem aj složil do žárovky, jako jak je tamhle ten Karel Gott, tak jsem si složil do tohohle. A tam bylo, myslím, že D a K, nebo nevím, D, U, no, něco tam bylo takhle. A to jsem si jakože složil po kouskách, jsem to tam, to díra nalepil, takhle třeba ty trouhelníky. A ty jsem tam pak vyskládal a jak jsem si to takhle párkrát zkusil, tak to děda pak udělal jakože to, já jsem si to třeba složil takhle tady pětkrát a pak takhle to. A pak jsem jakože jsem s dědem, se mě zeptal, jestli si tohle nechci zkusit jako hlavolám, tak jsem si to zkusil. Prvně jako jen tak tady, tak jim to děda naučil a pak už jsem jakože zkoušel i do žárovky. A jak je to dlouho teda, jak dlouho se tomu věnuješ? Tak první tady do žárovky to složil, když mu bylo 8 let a asi 3 měsíce. To bylo nějak okolo Vánoc, jo? Nebylo co dělat, tak jsme zkrátka dělali. Flaška od Pitralonu, jo? A tam už jsem skládal třeba takové hranol, které když má prolez hrdlem, tak já ho tam musím nadspat, protože on je o desetinu milimetru větší uhlopříčně než tady ten. Tak ho tam složím a teď se podívejte, když je něco slepenýho, tak vidíte, že tady je lepidlo, jo? Tady žádné lepidlo není, tak to složím tak, že se tam nepomíle. Ten je úplně na setinu milimetru úplně stejný, jako jo. Zkrátka to je, ale datum narození, můj datum narození, jo. Můj datum narození je napsaný na digitálních hodinkách. Na digitálních hodinkách, když je za 13 minut 13 hodin, to je můj datum narození. Časně.
Za 13 minut, 13 hodin. 1. 2. 47. Jo. Je to vaše. Protože je to 12.47. Zrovna jo, jsem si jo, chtěl. Jo. A on je tam třeba, že rodina se stojí na třech pilířích. Máma, táta a děti. Jo, takže tam jsou takový ty tři pilíře, na tom stojí ten dům. A zase, v jakým je to měřitku? Tohle to bylo zrovna v měřitku 1:107. No, proč 107? Aby to bylo co největší do demižonu, ale aby se to tam vůbec vešlo. Jo, takže ono to je ze vším tak. No. A už se vám někdy stalo, že hotové dílo se nějak pokazilo tím, že třeba praskla ta žárovka nebo... To se mi stalo mockrát. Jednou taková rarita, dával jsem jednomu známému kamarádovi do žárovky narození jeho manželky. Myslím, že to bylo 75, 80, něco takového. No. No, to si pamatuju do dneška 27. srpna no, 2013. No. A teďka, jo, 2014. Já jsem to dělal o Vánocích, protože to má člověk nejvíc času. A teďka žena přišla, to je ten nejlepší, co může být člověk v jeho straně, a povídá, proč už mu to nedal, když srpen už dávno byl, já pamatuju, to je příští rok, no lidi tam až 2013. No, tak pak přijde na řadu kladívko, no, a začnete znova. Jo. Jako říkal jsem si, že jednou bych chtěl dát do demižonu jaroměřický zámek. A už to mám natrénovaný, protože jsem dělal několik domů, jako třeba kaplička, vždycky to dělám v měřítku. A teďka už vím, jak na to, už vím takový ty niance, jo, kde je co, jak to udělat a tak dál. Takže teďka už bych, ještě dokud jsem tady, jo, tak bych chtěl udělat ten jaroměřický zámek, protože jaroměřický zámek je taky rekord, že jo? Největší zámek, ano, to je, já pocházím z Jaroměřic. No, takže, a můj otčím, tak Lubomír Míča, a to byl přímej potomek František Václav Míča zkrátka. Takže ono je to jedno z druhý, ale ty jaroměřice ty mě tak trochu jako vylákají. Doufám, že si to někdo nechá, ten zámek. Jo? Protože vemte si, že třeba někdo se nestál doma prorokem, to je jako známá věc. Jo? No.